Zdravím všechny u mýho videonávodu, jak si zahrát přes virtuální síť, například Minecraft nebo Warcraft 3. Já už jsem tady videonávod jeden dělal, je to asi 3 roky zpátky, kde jsem ukazoval program Game Range. Tentokrát to bude program Radbin VPN, který si myslím, že je ještě lepší, vzhledem k tomu, že si tady můžete zahrát jakoukoliv hru. V tom Game Rangeru tam ty hry byly některý předvolený a jakoukoliv hru jste si tam zahrát nemohli. Takže se podíváme na ten Radmin VPN, který najdete tady na té stránce, já mám to nám do popisu videa. Takže dáme můžete si to teda bezplatně stáhnout. Nemusíte se tam ani registrovat, takže si to jenom nainstalujete a spustíte. Tak dáme zapnout. Tak, teď si tady vytvoříme novou síť. A píšeme název třeba ada.mos.cz, teď si to pamatujeme. Heslo musí mít minimálně 6 znaků, takže dáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak a dáme vytvořit. Tak, vidíte, že jsme vytvořili. Já se teď přesunu na druhý počítač a tam se taky připojím. Takže nacházíme se na druhém počítači a připojíme se na ten Radmin VPN, takže ho zapneme. Tak dáme síť, připojit k existující síti a napíšeme ada.mos.cz a heslo bylo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a dáme přidat se. Tak vidíte, že jsme připojeni. Já teď na prvním počítači založím hru a potom se tady na tom druhém počítači připojím. Takže jsme připojeni, takže já založím hru. Dáme app, to tady mám už rovnou přichystaný. Roaming, Minecraft. Spustíme. Napíšeme přezdívku. Tak, dáme hra jednoho hráče, vybereme tady třeba nějaký nový svět, uděláme, pojmenujeme ho ada.mos.cz, dáme vytvořit. Tak, super, dáme zpřístupní pro LAN. Tak, a já se teď na tom druhém počítači připojím. Takže připojíme se do hry. Napíšeme app.data. Dáme přezdívku. Kotodor.cz. A nevím, jak je ta přezdívka napadla, mám ji už 10 let. Jako druhou přezdívku. Tak, dáme hra více hráčů. A vidíte sami, že tady ten server je. Ada.mos.cz, takže se na ní připojíme. Tak, vidíte sami, že to bez problémů funguje. Takže se odpojíme. Teď ještě můžeme zkusit třeba Warcrafta. Takže já na prvním počítači založím hru. Takže zapneme hru Warcraft 3. Tak. A založíme Lancitová. Dáme vytvořit. A vybereme tady nějakou normální mapu.
Třeba hřebem banditů dáme vytvořit. Tak a na tom druhém počítači se připojím. Takže nacházíme se ve hře. Měli byste mít, pokud možno s tím kolegou nebo s tím kamarádem, s kým hrajete, tak stejnou verzi, aby vám to fungovalo. Dáme LAN síťová. Tak a vidíte sami, že tady ten server je, Adamos.cz, takže se připojíme. Tak a bez problému můžete hrát. Žádám storno. Storno a opustit. Ještě jsou dvě důležité věci, které byste měli mít nastavený. Jedna věc je, dáte ovládací panely. A dáte Javu 32-bitové. A dáte tady update. A tady dáte update now a vyhledávám to tu nejnovější Javu. Jo. Může se stát, že prostě, když máte zastaralou Javu, tak se prostě nepřipojíte, teda obzvlášť na ten Minecraft. Takže je určitě dobrý to mít povolený. Nebo povolený, spíš aktualizovaný tady. A potom druhá věc je, když dáte firewall, dáte tady povolit aplikaci nebo funkci, tak byste tady zase měli opět mít konkrétně tu Javu povolenou. Jo, měli byste tady mít tady jenom dvě, já tady jich mám několik, a měli byste je mít všechny zaškrtnutý, tak abyste to měli na privátní veřejný a prostě zaškrtnutý celý. Potom tady dáte OK a je to. Stejně tak to platí i pro ten Minecraft nebo pro ten Wargraph, v podstatě pro jakoukoliv hru, kterou si chcete zahrát takhle. Protože je možný, že prostě kdybyste to neměli zapnutý, tak by vám ten firewall blokoval a buď byste teda nemuseli vidět server, nebo byste se na to ani nepřipojili. Jo, takže je rozhodně dobrý to mít tady zaškrtnutý a povolený. A co se týče toho programu RedBeamWeapon, tak je to vizuálně úplně stejný, skoro jako je Hamachi. Nicméně prostě s Hamachi jsme měli strašně velký problémy, já teda obzvlášť, mně se počítač dostal až do modré smrti, nemohl jsem ho za boha nastartovat, pomohlo mi až obnovení systému, takže Hamachi už prostě nechci ani vidět. A tenhle ten RedBeamWeapon je fakt jako super, nehledě na to, že když tady dáte síť a dáte připojit se, tak tady, když dáte herní síť, tak tady jsou servery od určitých lidí, kteří prostě si to založili. Takže vidíte sami, jaký tady jsou hry. A můžete se potom tady na to normálně připojit. Takže to je taky určitě velká výhoda. A jak jsem říkal, hlavně tady si můžete zahrát jakoukoliv hru. Nebo úplně skoro každou hru. Takže já doufám, že vám tohle ten video návod nějak pomůže. A že s tím nebudete mít žádný problém. A prostě, že vám to pošlape. Takže já vám děkuji za pozornost a mějte se. Čus.